Na první setkání mých prstů s tvým tělem si už nevzpomínám. A nevím ani, kdy započal náš vztah. Byl jsi v mém životě reálným druhem i snílkem k mému prospěchu. Přes tebe poznával jsem sladkou trpělivost i hladivou moudrost. A pak jak si navíc si mi nabídnul to, co mi nedal žádný člověk. Ukrytou nezištnost.